den. Jmenuji se Dagmar Fuchsková a pracuji pro organizaci Člověk v tísni na severu Sýrie. V Sýrii probíhá více jak 2 roky občanská válka, která si vyžádala přes 90 tisíc lidských životů. Polovina syrských matek své děti nedostatečně kojí. Zároveň nejsou dostupné potraviny pro přikrmování dětí a tak je jich čím dál tím více podvyživených. Matkám pro děti dáváme sušenou kojeneckou směs, pitnou vodu a plenky. Zároveň je školíme. Okay, she says that as you see her, the situation in this family, they are almost, as you see, there's no man to spend on them. And she has also a mother who is handicapped there in the other room. You know, she receives the help from the RO, and without it she can't survive, really. Mm-hmm. And she says thank you to you because you are just, you know, helping us. Už jsme tak pomohli více než 20 tisícům dětí. Děkujeme.